Vůbec nic není. Zlobíš se? Ne. Opravdu se nezlobíš? Ne? Ne. A teď, když je všechno venku, chci, abys mi Stelo řekla jednu věc. Co to má Joeyk s vlasama? S vlasama? Jo. Co s nima mám? Seš jima posedlej, Joe. To nejsem. Vlastně trochu, jo. No víš, Stelo, já jsem ráda, že mezi vámi něco bylo. Aspoň mi můžeš všechno říct. Jo, no tak za prvý nemůže projít kolem zrcadla, aniž by do něj nezíral. No prosím tě, nedávno takhle koukal do louže 10 minut. 10 minut? To je dlouhý čas. Tak. To je dlouhý čas. Nejsi, podcenili jsme tě, jsi skvělá golfistka. A taky výborná kamarádka. Jste tak milí kluci. Ale ta sázka furt platí. Užijte si dům pro hosty. Rozkošná. Mlč už. Sayonara, lidi. Arigato Shirakisane. Bylo nám ctí. Joe, doprovodíš Shirakisana k jeho hybridu? Jasně. Díky. Pomůžu ti s tím. No, ty jsi tak milá. Víš co, Shirakidaki? Všichni z vás mají strach, ale jste v pohodě. Jo, rád držím své hosty v neustálém napětí. Na Shiraki nesahat. Díky za všechno. Víš, i přes to drama to byla docela legrace, tak díky. Legrace? Pravda. Pane jo, jsi v pohodě? Zamysli se. Měla jsem pocit, že z nás budou kamarádky. Promiň, ale vždyť jsme kamarádky, jedli jsme sushi, smáli jsme se Joeovi, jak na sebe koukal do louže, víš, jak... Jo. Hrála jsem to. Stejně jako ty si hrála, že mezi tebou a Joem nic není, ha? Mezi námi ale nic není. Prosím tě, poznám špatný hraní. Lidi za mnou chodí a chtějí vědět, jestli má jejich dítě talent. Nemá ho, ale já musím říkat, že talent má. A víš, jak to dělám? Dobře to zahraju. O čem to tady mluvíš? Nech Joea na pokoji, Nebo co? nebo budeš mít problém. Vyhrožuješ mi? Pochopila jsi to, Stelo. Ty jsi mě bouchla? No a co? Připrav se na pěkný boj, děvenko. O, jak chceš. Dobře. Dobře. Jo, naposledy jsem se prala v pátý třídě. Ahoj. To se podívejme. Měníme si šperky. Tohle ti vážně sekne. Sekne, miluju ty tvoje výrazy, Vanesko. Jsem moc rád, že jste kamarádky. Nejlepší. Jo, holka. Jak jste mohli prohrát dům, kluci? Nemůžem za to, převezla nás. Macy, Nemluv o tom. co tam asi dělají? Nemačkej se jako my. A mají spoustu vzduchu. Musíme vyřešit jeden problém. 3 bratři, 2 postele a podlaha. Nebo ložnice s kočkou tety Lisy. To vyřešíme lehce. Kluci, to není fér, nesnáším golf. Lůzři spí na podlaze. Nebo s kočkou. Můžeš si vybrat, brácho. To je vtipný. O co tady jde? Ty golf nesnášíš. Už ne. Sehnal jsem si totiž skvělýho trenéra. Macy? Macy. Kdo z vás bude spát na zemi? Hadr na podlahu je pod dřezem. Příště uvidíte. Zítra máte s Nikem velký den. Měsíční výročí. Určitě má přichystané překvapení. Vážně si přeje hrnek? Má ruční výrobky ráda. Rodinná tradice. Podívejte na to bláto. Potřebuji kostymérku. Vezme to tvoje bloďatá kamarádka? Jo. Ty, kdo pak tě sem pustil? Nejsem tady kvůli tvýmu klukovi. Mám pro vás překvapení. Tak bylo. České znění vyrobila DV agentura v roce 2010.